žáci, vážení paní učitelky, jsme moc rádi, že vás můžeme přivítat na naše divadelní představení. Naše třída 5. C si pro vás připravila dramatizaci balady Polenice. Tato balada je jednou ze 13 balad básnické sbírky Kytice od známého autora Karla Jaromíra Erbenka. Tohoto autora můžete znát spíše jako autora pohádek, například O Zlatovlásce, O Tesáku, 3 zlaté vlasy děda Vševěda, Hrnečku vář, Dlouhý, široký a bystrozrak. Na rozdíl od pohádek, ale balady nemusí končit šťastně, kde dobro vítězí nad zlem. V baladách se postavy dostávají do těžkých konfliktů, při kterých často zaplatí svým životem. Provinění člověka je potrestáno řízením osudu či nadpřirozeným bytostí. Takovým příkladem je právě balada Polenice. Zkuste přijít sami na to, kdo se v tomto případě provinil. Přeji vám pěknou zábavu herců, aby byli se svými výkony spokojení. A zároveň bych chtěla poděkovat paní asistence Lovence Klesové za pomoc při přípravě tohoto vystoupení, Lucce Pavlovské za hudební doprovod a vám přeji pěknou zábavu.
blíží tiše, polednice jako stín. Matka hrůzou sotva dýše, dítě chopíc na svůj klín. A vinouc je zpět pohlíží, běda, běda dítěti. Polednice blíž se blíží, blíž a již je v zápětí. Již stahuje po něm ruku, matka tisknout z ramena. Pro Kristovu drahou muku klesá smyslů zbavená. Jedna, druhá, třetí, poledne zvon udeří. Kliká cvakla, dveře letí, táta vchází do dveří. Matka leží, kňaťom dítě přimknuté. Matku vzkřížil ještě stěží, Avšak dítě zatknuté. Děkování našim